Dobré ráno, pane. Tohle máte chybíček od večeře, jo? Ha, jsi. Čau. Ježiš, to je hezký. Jdeme fotit. Dobré ráno. Krásné. Máme 4:45. A Verča přišla s nápadem, že uděláme focení při východu slunce. Takže jdeme na to, než nám vyjde. Tak je jako fakt nadšenej, že jsme ho vytáhli takhle ráno. Ale už máme vyčištěno, takže... Ježiš, ne, takovýhle výraz neměj. Neměj takovýhle výraz. Zjistila jsem, že Jakoušek vůbec jako není ranní typ. Tady začalo řechtat, kdybychom ho kradli. A přitom jdeme jenom tamhle nahoru na louku, ty to znáš, tak já všichni byste nikde nebyl. Takhle máme krásný východ. Jakoušek snídá. Já to teda hrozně nesnáším, když mi takhle jako žere, jo, z ruky, ale řekla jsem si, že když jsem ho vytáhla z boxu pěkně jako rozhorčenýho, takže mu dopřeju. Barča tamhle nastavuje a chystá. Trošku jsme Jakouška naštvali. Po ránu, bez trávy. On nesmí papat totiž. Tak je úplně tady takhle. Zakusuje úplně. Menší update. Jdem nás mouchy. Takže dost nás žerou mouchy. Jsme to vychytali dneska, nebo teda obvykle ho nepotkávám často, ten východ slunce. Takže těžko říct, jak vypadá normálně. Ale dneska je fakt pěkný. Vyšlo na sluníčko a my tady děláme poslední kouzla, protože podívejte na to světlo. Mm-hmm. Prostě nádhera. Jako bych se dočkal. Konečně. Utrpení se jim musel projít, chudáček. Tak já jsem Hagouškovi namazala to místo, kde měl ty mouchy indulovanou a rozstříkala ho repelentem, aby chudák nebyl takhle obsypaný muhama. Přesunuli jsme se za Kelvinkem, tady chválíme sebe, jak je to krásné ráno. Jsme to zvládli. Že je hustý stávat vlastně jako takhle brzo. A protože je hrozně příjemně, není vedro vůbec. A tamhle nám Kelvinek hajá. Jo, je, kolik je, 17:30? Mhm. Ten je ten asi dneska prdí. Ona je spínka. Vidíš, jak tamhle trčí to kopítko? Vidíš to? Tady jsme. Tady si to probralo. Tady si to probralo a už to má zase hlad. Kelvinek je vyčištěný. Naleskovaný. Nebo naleskovaný, on se leskne takhle sám. Pomazlený. Umazlený je udrbaný dneska hrozně. Uděláme nějaké fotečky ve výběhu tady. A pak uděláme poprvé, za dobu, co mám Kelvinka, tak uděláme focení mimo ohradu tady s Verčou. Máš skvělou tu kameru. Kelvin je dneska úplně boží. Běhal kolem nás hřebec, nic neudělal. A teď on tak jako si hraje na hledacího psa. Bo, je to hledací pes, čuchací pes. A já takovej prostě zvědavej, jo? On to tady rád objevuje takhle. Jsme se zastavili, protože Kelvina hrozně zaujaly tady ty pytle. A v chvilku se vypadalo, že se jich bude bát. Ale. Pojď, jdeme normálně kolem pytlí. A přitom jako, on se fakt nebojí ničeho. A hlavně si uvědomte, že jsme na procházce docela dlouho, už tak 10 minut jdeme. A on vůbec nehledá žádný koně. Díky bohu. Teď teda trošku zdopředněl kvůli tím pytlům, ale jinak celou dobu je tady úplně vyplej a jde s náma. Hodný. Teď jsme měli problém normálně. To je moje koně, jo?
tamhle koně a tady na fréra úplně jak profík. Oni jej zařechtali, tak zařechtal, byl takovej napjatej. Ale teď už zase dělá tady čuchání a ježiš, on je tak boží, chlapeš dál. No a teď jsme ještě, Anička se všimla takovýho hezkýho místečka, kam teď jdeme, takže se bude na co těšit. Ale já půjdu jenom tady takhle na krajíček. Mhm. A chci fotku tady s červeným mákem, protože to je úplně strašně krásný. Ale nic jako, že bychom to tady nějak poničili, teda kamy ne. Nebudeme ničit červený pole. No, tady takhle na tom krajíčku v té trávě, tak si myslím, že to zvládne všechno. Ale proto tak hezký, jo. Jdeme na to. Cesta zpátky okolo koníku. Oni a teda se rozeběhli za ním. A on jenom takhle kouká. A nic se neděje. A zase jdeme čuchat. Nebo nejdeme čuchat? No prostě je takovej napjatej z toho, ale jako vypadá to teda mnohem líp. Roční hříbě, za kterým běžejí koně. Hej, snímej mě. Tak je paša. Ne, pojď. Tady bydlí hřebec, který tam je sám a s Kelvinem na sebe pořád koukají přes ohradu. A můžete vidět, že on to má prostě úplně na párku. On si tam cválá, běhá a Kelvin na něj jenom kouká. Proto kokínko. Zjistíš pro to kokínko, no byl si nejúžasnější hřbátko na světě. On prostě vůbec není fixovaný na koně, když jsme se tady o tom s Verčou bavili. Mm-hmm. Že prostě jemu to je úplně jedno, že jde od koní. To ani, ani jsem nechtěl zpátky. To i Hagovi prostě vadí, že to. Já si potřebuji udělat culíček. Chce taky culíček. No, dostane, počkej. Je na hrozná. Ježiš, takhle seš mošklivý hrozně. Kačátko. Pojď sem, můžu ti to snímat. Verču už jsem vyhodila. Odvezla jsem jí do práce a teďka nejdu znova za Hagouškem, protože přijede veterinář. Tak vám a potom poreferuju, jak dopadla návštěva veterináře. Dobrý den, pane. Tohle jsme se neviděli. Ahoj, Blaženko. Ty se mnou nemluvíš. Pěkně. Čau. Tatar, rád mě vidíš? Je mi to jasný. Čekáme na veterináře. Už je to měsíc od těch záběrů, který jste teď viděli, protože já jsem potřebovala strašně dlouhou dobu na vstřebávání. Já jsem z toho byla úplně v háji. Z toho, co jsme se dozvěděli od veterináře. A za druhý jsem vůbec neměla čas a řešila jsem strašně moc dalších věcí. Takže přijel za námi veterinář, viděl Haga a řekl, že se mu to nezdá jako kulhání s artros. A teď já jsem nad tím úplně přemýšlela, jakože co by to mělo být jako jinýho, když prostě by to nemělo být artrózy, protože jsem úplně počítala s tím, že to 100% budou jako artrózy. Ne, jako napadlo mě, že to bude něco horšího, ale vůbec jsem prostě nevěděla, co by to mohlo být. No. Takže on ho prohmatával a zjistilo se, že on má omezený pohyb v krku. Takže to jde prostě z krku a řekl, že to je nejspíš ataxie. Ataxie je zhoršená koordinace pohybu u koně. Je, má strašně moc příčin, může mít od zad, od páteře, od míchy, čehokoliv. Což vlastně by znamenalo, že Hak přestává cítit zadní nohy. A má prostě problém s tím je používat tak, jak by je měl používat. Takže já jsem byla z toho úplně zděšená a proto jsem to video vlastně nedotočila hnedka ten den, protože jsem z toho byla fakt hodně špatná. A začala jsem řešit, co dál, tak jsem mu píchli kortikoidy do žíly. A následně na to se začala vlastně 5 dní. Došlo 5 dní toho, kdy já jsem doufala, že se Hagoušek dá nějak dohromady, protože když by mu pomohly ty kortikoidy, tak by to znamenalo, že jsme to rozchodili. Jenomže mně se zdálo, že prostě je to horší. Že se to nezlepšuje a naopak mi některý dny přišlo, že je mnohem horší. Možná teďkom přemýšlím nad tím, že se vrátím ještě zpátky k tomu, ke dvou věcem, proč vlastně jsem se tak strašně bála toho veterináře. Ta první je tohleto video. To, co vidíte tady teďkon, je záběr, který byl v jednom vlogu použitej a tam si můžete na konci všimnout, že Hak vlastně vycouvá od těch dvou koní
a jakoby začne padat. Začne prostě si klekat, sedat si a tak. Což bylo úplně alarmující pro mě, vůbec jsem nevěděla, co si o tom myslet. A následně na to, když jsme byli na jedné výšce, tak on pořád zakopával, ale jakože úplně pořád. Takže já jsem vlastně na základě toho přestala jít na výšky, čekala jsem na to, až přijde ten veterinář. Tak to je jen taková vsuvka, jakože jsem věděla, že je něco fakt hodně v háji, protože jsem předtím už ani nejezdila na jízdárně, protože tam kulhal. A tak jsem řekla, že budu jezdit jenom venku, protože tam byl v pohodě a tam začal zakopávat zase. Takže jsem se dostala do pozice, kdy jsem prostě s tím koně nemohla dělat vůbec nic. Vzala jsem ho do kruhovky, to jste viděli v předchozím videu, vlastně, abych zjistila, jak je na tom, a tam jsem viděla tohleto, což byla prostě úplně taková ta poslední kapka, jakože ono se něco fakt hodně pokazilo. S veterinářem teda potom, co jsme upíchli ty kortikoidy, tak jsme se domluvili, že bude nejlepší ho odvíst na kliniku, aby mu tam udělali rentgenové vyšetření krku a zjistilo se, co přesně on v tom krku má. A takže mi začalo 3denní šichta volání na kliniku. Volala jsem tam každý den asi 4krát, protože prostě mi to tam nikdo nebral a ten doktor, ke kterému já jsem měla jít, tak neměl čas. Naštěstí teda po 3 dnech se mi povedlo se na kliniku konečně dovolat a domluvit si termín. Na kliniku se mnou jela potom Anitka, za co si strašně moc děkuju, protože jsem tu psychickou podporu tam opravdu potřebovala. Bylo to hodně náročný, strašně jsem se bála. Protože celý ten výlet na kliniku byl jako jedno velký hustý. Přijeli jsme tam. Nikdy v životě jsem s koním na klinice nebyla. Byli jsme v Heřmanově Měšci. A já jsem si to vůbec nepřipravila. Já prostě jsem tady si řekla, že věřná z večer vám natočím video o tom. Podívejte, jak mám to i špatně prostě úplně udělaný tady. Úplně červený nos, kruhy pod očima, protože se dneska stalo strašné věci, se dneska děli. A tak. Přijeli jsme tam, zapsali jsme se, udělali jsme tam Hagovi kartu a potom se nás ujal pan doktor. Pan doktorovi jsem řekla, co zhruba tak s Hagem je, že prostě je ataxický a že to vypadá docela jako špatně, protože on během těch 5 dnů, co vlastně jsem ho vodila, tak vypadal fakt špatně, jakože prostě on chodil stranou, ty zadní nohy za sebou strašně vláčel, když jsem ho vodila, to tady jako můžete vidět, nevím, jestli to tam uvidíte, ale prostě bylo to fakt strašný. Já z toho byla špatná, takže jsem mu to řekla prostě všechno na plnou hubu, že si myslím, že to je fakt špatný. A veterinář nebo pan doktor mi na to řekl, že tyhle ty neurologické problémy se většinou řeší uspáním. Takže já jsem v tu chvilku úplně zezelenala a vůbec jsem nevěděla prostě, co mu na to mám říct. Protože při ataxi je největší průšvih ten, že vlastně ten kůň, když nekoordinuje ten svůj pohyb, tak padá. A ono je to i nebezpečný, že na někoho může spadnout, na něco může spadnout prostě. A z důvodu té bezpečnosti se to potom dělá, že když ta ataxie je už jakoby ve pokročilém stádiu, tak ty koně prostě se přestávají hejbat tak, jak by se měly hejbat. No, takže já jsem vyšla ven, šli jsme vykládat Haga a jsem přišla úplně zelená a něco mě ptala, co se děje, a já jsem nebyla schopná prostě říct, co mi ten veterinář řekl. Hagoušek se na veterině choval jak naprostej profesionál, ale pane bože, on byl tak skvělý tam, vůbec jako ničeho se nebál, zvážili jsme ho, jo, Hagoušek váží 650 kg, jo. Čekala jsem, že bude vážit o trošičku míň. A tak jsme ho zvážili a dovedli jsme ho do ordinace. Tam vlastně ho pan doktor jako první co, tak ho začal proťukávat, jakoby ťukal do něj, a koně mají prostě po celém těle mají pod kůží svaly, že když na ně přistanou třeba mouchy, to můžete vidět, tak oni se tak jako ošijou, že prostě mají tík v té kůži. A to dělají svaly, které jsou pod kůží. No a vlastně on začal proťukávat a on dělal tohleto, že prostě jakoby cukal s tou kůží. No a na krku bylo zhruba takhle velký místo prostě, kde on na to vůbec nereagoval a mě bylo jasný, tak tam je ten problém. Takže já už jsem začala být strašně vystresovaná. Hak odmítal dát panu doktorovi zadní nohy, protože a ještě jedna důležitá věc, co se stala vlastně, kdy mi jako hodně došlo, že je něco v nepořádku, tak bylo to, že když se Hak koval, tak nám padal ukování. A to vlastně mi i pan kovář říkal, že to nejspíš bude nějaký neurologický problém, protože my jsme ho kovali 2 hodiny, protože když se mu zvedla zadní noha, tak on padal. Ale padal vždycky jenom na levou stranu. A to ať se mu zvedla pravá, ať se mu zvedla levá noha, prostě vždycky nám padal na levou stranu. No a právě
Já mu ty zadní nohy nezvedám moc často, protože vlastně je nečistím, protože tam má podložky pod podkovama, takže nemá cenu je čistit. Já vím, že ho ty nohy bolej, takže jsem mu je nikdy moc nezvedala. A právě on je nechtěl dát ty zadní nohy, takže jsme to nemohli zjistit. Potom mu dali Steiger, vzal si ho pán, který tam ty koně vodí a vlastně předvádí je na ohybovkách a šli jsme dělat ohybovky. Já jsem se u nich rozbrečela, protože já jsem poprvé byla v situaci takový, že jsem byla ta, co se na to kouká a ne ta, co toho koně vodí. Vždycky to bylo tak, jako, že já jsem toho koně vodila a veterinář se na něj koukal, jenomže teď oni na to tam mají vodiče. Takže já jsem poprvé viděla, jak moc špatně je na tom ten kůň. On klusal, jako kdyby šel prostě v zátí dovnitř, jakože fakt úplně byl posunutý ten kůň a když s ním couvali, tak jim tam málem upadlo. Pak mu zavázali oči a dělali tam s ním malý kroužky a u toho jsem se rozbrečela, protože on vypadal, že spadne. On vůbec nevěděl, kde má zadní nohy. A mně se v hlavě pořád odehrávalo to prostě, že mi ten veterinář řekl, že když to bude špatný, tak mi ho uspí. Bylo to fakt těžký. Fakt hodně těžký. A teď, když jste viděli, tam bylo asi 6 lidí, jo, se na něj koukalo, aby asi měli víc názorů. A když vidíte, jak se všichni ty lidi na něj koukají, jakože chudák kůň, já tam úplně stála a úplně, já jsem v háji. Já jsem doma myslela, že o něj ten den přijdu. Tak on jako řekl, že to je špatný a že ho vezmou na rentgen. Oni tam mají fakt velký rentgen, takže koním dávají sedaci, aby vlastně se toho rentgenu nebáli a trvalo to asi 3/4 hodiny. Takže já tam potom, co jsem se dozvěděla, že když to bude špatný, tak mi ho uspí a potom, co jsem viděla ty ohybovky a to, že vlastně necítí jedno místo na krku, tak jsem byla poslaná asi 7/4 hodiny do auta. Já vám říkám, já jsem byla úplně vyklepaná, já jsem se takhle klepala. Vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, bylo to fakt hrozný. A no, tak potom teda pro nás pan doktor přišel a řekl mi asi to nejhezčí, co jsem za celý ten den slyšela a to, že to není zase tak špatný, jak si myslel. Ze mě to úplně vyfouklo se to všechno prostě a už jsem na tom, od té doby jsem na tom byla líp, když mi vlastně řekl, že to není zase tak hrozný. Teď jsme se sedli k počítači, kde měl vlastně ty rentgeny a řekl mi přesnou Hagovu diagnózu. Hagoušek má ataxii 3. stupně, což absolutně není dobrý v kombinaci s jeho ortopedickýma problémama, protože má hodně těžké artrózy. A tím, jak on tam v těch zadních nohách má ty těžké artrózy a do toho tenhle ten neurologický problém, že ty nohy necítí, tak je to prostě hrozně velký špatný. No a teď konc, z čeho to je? Jak vlastně, jak se projevuje ta ataxie u něj? Nebo neprojevuje, ale proč on tu ataxii má? On má, takhle máte na sobě obratle. Takhle prostě, takhle jsou obratle na sobě, jo? A on ten jeden obratel, tak on ho má takhle posunutý. A tady takhle nad tou páteří, tak je páteřní kanál, ve kterém je mícha. A tím, jak ten kloubní úchop vlastně je takový jakoby špičatější a je takhle posunutý, tak on mu zasahuje do toho páteřního kanálu, takže mu zasahuje do míchy. Já se bála, že tam je artróza, že vlastně bude mít artrózu i v krku a že prostě jako nevím, co by se dělo, kdyby tam byla ta artróza, každopádně to, že má posunutý ten obratel, tak není ještě zase tak špatný, protože tam není artróza, která se může zhoršit, takhle vám to řeknu. Čím se ten kloub, nebo ten obratel posunul, těžko říct, mohl běžet rychle ve výběhu, mohl dostat křeč do krku a rychle mu ta křeč povolila a tím, jak povolili ty svaly, tak došlo k tomu posunu. Mohl upadnout prostě ve výběhu, mohlo se stát úplně cokoliv. Jo. A vzhledem k tomu, že se to stalo za dobu, co jsem na něm nejezdila, tak si to nejspíš udělal někde ve výběhu. A tak, no. Proč se směju? Tak já to, že točím video, já se prostě směju, když vám říkám tady tohleto. Co se s tím dá dělat? Vůbec nic. Je to nevyléčitelný a teď jediný, co mi zbývá, tak je to doufat, že se to nezhorší. A že to zůstane tak jako stabilizovaný, tak jako je teď konc. A bylo mi doporučeno akutně změnit ustájení, kvůli tomu, že v té stáji, kde jsme byli vlastně teď už předtím, protože už 14 dní bydlíme jinde, tak byla ta obrovská louka, kopcovitá a on tam běhal prostě s těma koňma z kopce do kopce, mohlo tam upadnout, mohlo se mu něco stát.
a mohla prostě sem jednoho krásného dne se mohla přijít a najít ho tam někde ležet. Takže jsem se rozhodla, že ho přestěhuju. Hledala jsem stáj a našla jsem stáj kousíček od té mojí. Takže vlastně já jsem převáděla Haga po kopytě. Byla to první taková jako naše procházka od té doby, co jsem zjistila, že jako je na tom špatně. A byla to krásná procházka, sice nám pršelo, ale Hag byl hrozně v pohodě a měla jsem z toho radost, že je takhle v pohodě. Dali jsme je počuchat s Blaženkou naposledy, akorát oni to asi trošku nevěděli, takže se moc nerozloučili. No a Hagoušek se přestěhoval do režimu 24/7, nebo ne do režimu 24/7, přestěhoval se do typu volného ustájení, což vlastně znamená, že přes den je normálně jakoby louce a na noc se zavírá do zpevněného prostoru s přístřežkem. Je to jako mnohem menší ta louka, než ta, na který byl teďkon, ale stačí to, protože tam je pouze se třemi dalšími koníky. Je tam s dvouma kobylkama, do kterých se absolutně zamiloval hned, a s jedním koníkem, který je bohužel přikleklý, ale to uvidíte v jednom následujícím videu, co to znamená. A nejdůležitější, co pro mě bylo, bylo to, že ta paní tam bydlí, u který teďkon jsme. Takže na něj prostě pořád někdo kouká, pořád na něj někdo dohlíží, kdyby se nějak zhoršil, zlepšil, tak mi to hnedka dá vědět. Musím vám říct, že od té doby, co jsme přestěhovaný, tak se Hagův stav trošku zlepšil, protože jsem byla informovaná o tom, že to bude jak na houpačce. Jednou to bude dobrý a jednou to bude špatný. Budu muset dávat sakra velký pozor v zimě, až bude sníh, na podzim, na jaře, až bude bahno. Ten kůň nesmí uklouznout, nesmí prostě zakopnout, nebo by se to mohlo zhoršit, nebo něco takového. A tak, další věc, co se asi budete ptát, jestli na to zavolám chiropraktika, když je to vlastně takovýhle jako ortopedicko-neurologický problém, tak ne, chiropraktika volat nebudu. Ptala jsem se na to konkrétně veterináře a tím, že nejspíš ten obratel byl posunutý na základě rychlého uvolnění svalu, tak po té chiropraxi by mohlo dojít taky k uvolnění svalu a mohlo by to být ještě horší potom. Takže mi bylo řečeno, že chiropraktika určitě nevolat. No, pro mě to znamená, že na Hagovi nemůžu jezdit z důvodu ne toho, že by ho to bolelo, jo? Z důvodu toho, že to je nebezpečný. Protože on prostě kdykoliv se může stát, že upadne. A z důvodu té bezpečnosti mi bylo řečeno, že by ty doktoři na něj určitě nesedali. Tohle je Hagoušková diagnóza, tohle je to, co se teď nám děje. Trvalo mi měsíc teď to akceptovat, teprve po měsíci jsem takhle schopná o tom s váma mluvit. Já jsem to teda napsala, ale se slzama v očích a můžu vám říct, že jsem teď jakoby, já jsem byla zvyklá jezdit skoro každý den a tím, jak jsem přestala jezdit, já vím, že jakoby mě nejde o ježdění, vůbec nikdy mi nešlo o ježdění, ale já jsem byla několik prostě let teď zvyklá mít nějaký režim. Já jsem člověk, který má stereotypní život a byla jsem zvyklá prostě v tom stereotypním životě mít i ježdění a to mi bohužel teďkon vypadlo a mně se úplně rozpadlo celý můj systém života, takže já jsem brečela každý den, já jsem prostě nevěděla vůbec, co mám dělat, teď mi přišlo, že vůbec nic nestíhám, protože najednou mi tomu chyběla prostě ta moje organizace, která už jsem tady vždycky měla. To, co mi asi úplně nejvíc pomohlo, bylo ale strašně moc mi pomohla paní, která mi Haga vezla na kliniku, protože má hříbátka, tak jsme se bavili o hříbátkách, já jsem jí vyprávěla o Kelvinkovi, ona mi říkala o těch svých a řekla mi, že s ročkem by určitě začala pracovat ze země a já jsem si řekla tak jako, že když přijdu o ježdění a budu mít jako nějaký volný čas, takže ten volný čas budu moct věnovat práci ze země s Kelvinem. Takže to byla taková vidina světlých zítřků, že vlastně budu moc mít na čem pracovat, na nějak se vyvíjet v nějakém směru a nebudu úplně prostě úplně někdo jenom, kdo jezdí hladit koníky svoje. Teď to nebylo myšleno nějak špatně, musíte mě pochopit. Já jsem byla sportovní jezdec, já jsem byla zvyklá mít prostě tréninkový plány, všechno takovýhle a prostě teď je to pro mě úplně něco novýho a já nemůžu prostě jen tak odseknout svůj starý život a přejít do novýho. Já jsem fakt byla hrozně špatná, proto ani nevycházely teď měsíc videa, protože prostě mě chyběla síla. Mohlo to dopadnout líp, mohlo to dopadnout hůř. Budeme doufat, že
to vydrží v tomhle tom stavu co nejdéle. A že to i s náma Hagoušek bude moct být ještě dlouho. No, dámy a pánové, tohle by bylo asi všechno pro dnešní video. Já jsem se tady o tom rozpovídala asi víc, než bych chtěla. Tak doufám, že je vám všechno nějak jasný. Kdybyste si chtěli na cokoliv zeptat, tak mi to napište do komentářů. Pokud byste si přečetli, jestli tam ta otázka třeba už nezazněla, budu ráda asi. A držte nám palečky. Mějte se krásně, mám vás ráda. Vy jste lidi, vy jste prostě to, co mi dodává asi tu největší sílu a motivaci, protože vy mě tady podporujete celou moji cestu a tohle to bohužel do té cesty patří, takže já vám strašně moc děkuju za tuhle tu přízeň, kterou mi všichni dáváte a za to, jak jste nám strašně drželi palečky na Instagramu, když jsme byli na klinice. Mám vás strašně ráda. Takhle. Tak jo, tak se mějte krásně. A pa, pa.